Dobrý den, vítejte u komentovaného auditu dat pro vyhledávače zboží e-shopu iHvesna.cz. Navážeme na minulá videa, ve kterých jsme rozebrali stav dat e-shopu byliná kosmetika.cz a vysvětlili jsme si nejčastější chyby v inzerci. Tentokrát pro nás tvůrce XML souborů připravil jednak dvě poměrně časté chyby v uvádění kategorií, kategoritext text a jedno velice zajímavé překvapení. Pojďme tedy na to. Otevřeme si detail auditu, na nějž nám přišel odkaz e-mailem a pojďme přeskočíme pravidla probraná v předchozích videí, vybereme právě rovnou kategorii text, Kdybychom se rádi podívali na pravidlo, kdy obsahuje kategorie text pouze jednu hodnotu. Detail si otevřeme ve zvláštní panelu, abychom viděli potom tento příklad, jak by měl kategorie text vypadat správně. Co to je vlastně kategorie, kategorie text? Už jsem to naznačil, je to informace o tom, v jaké kategorii se zboží nachází a jak s kategorií vyhledávač pracuje. V některých případech je to tak, že se snaží podle kategorie přijít na to do jaké jeho vlastní kategorie to zboží patří. Pokud se mu to podaří, následně například podle názvu hledá nejpodobnější produktovou kartu, ke které by jí se skupil. Aby toto fungovalo správně, je potřeba jedna uvádět obsah samozřejmě pravdivě, ale zároveň by měl být obsah kategorii textu bohatý a v ideálním případě členitý. V našem případě jsou to digitální fotoaparáty, digitální zrcadlovky, takže by mohlo být pochopení, že to asi bude foťák a zrcadlovka. V tomto případě ovšem to jsou praktické doplňky. Čeho doplňky? Co to je za zboží? Podívejme se. Hmm? Vidíme, jde o ponožku. Doplňky mnohem lepší by bylo například textil, ponožky, ale lze to dále upřesnit, pokud se rozlišují například dámské a pánské ponožky, mohly by za dalšími oddělovači nasledovat právě například pánské ponožky. S tím by si vyhledávač zboží poradil mnohem lépe. Pokračujme dále a v dalším pravidle bychom se podívali na vícenásobný výskyt elementu kategory text. Podívejme se na to zde. Vidíme, že jedna položka zboží má hnedle tři různé výskyty elementu kategory text. V praxi to vzniká často tak, že v e-shopu má administrátor možnost vybrat více různých kategorií pro jednu položku zboží, což je správné. Ovšem, reflektuje to situaci, kdy jak zboží CZ, tak Heureka mají strom kategorií, kdy v každé kategorii každé zboží může být pouze v jedné kategorii. Nemůže být ve dvou, ve třech zároveň. A tedy v praxi obvykle zpracují první výskyt elementu kategorii text a ostatní ignorují. Toto by samo o sobě ještě nemuselo být chybou, pokud ovšem není situace taková, že na prvním místě máte například nějakou nadřazenou kategorii, kde jsou neúplné nebo jenom krátké informace a ty skutečně podstatné informace jsou až následně. V takovém případě je vyhledávač boží ignoruje, jako by tam nebyly. Podívejme se ještě na další položky. Ano, tady to máme. Podívejte se na to, vidíme bílé prostě radlo Frotte Excellent, je v pěti různých kategoriích, ale ty se liší rozměry. Podívejme se na ní. Ano, prostě radlo to souhlasí, ale nejsní to náhodou pět různých položek zboží? Nemělo být spíše o varianty? Podrobná kontrola dat je nad rámec tohoto krátkého videa. Bylo by nyní zapotřebí opravdu detailně proskoumat XML soubor, zda skutečně se jedná o pět různých variant. Ale pokud by to tak bylo, šlo by o chybu fatální, protože zde máme jednu položku zboží v ceně 214 korun, to je bez DPH, včetně DPH nějakých 250 korun, z delivery date 3, 3 dny, ale ve skutečnosti na webu mám pět různých položek zboží, s různými cenami a různými skladovými dostupnostmi. Takže jednak na vyhledávač zboží neposílám čtyři z pěti položek zboží, a jednak vlastně pro ty čtyři zbývající položky, kdyby je dokázal zpracovat, tak by to byly chybné a nepravdivé informace. Byla by tam chybná cena a chybná skladová dostupnost. V případě, že tomu tak skutečně je, je potřeba hledat řešení s dodavatelem technického řešení e-shopu, kdy toto je opravdu velmi vážná věc. Vážení, to je pro dnešek vše. Já se budu těšit na u některého z dalších videí a udělejte si audit.